Doba jde rychle kupředu a je důležité držet krok s technologiemi. A právě rozvoj digitalizace ve Zlínském kraji je další z projektů v oblasti IT, na který se podařilo získat podporu z evropských fondů ve výši téměř 16 milionů korun. Jednou z investic bude vznik e-portálu. Cílem tohoto projektu je vytvořit bezpapírový a plně digitální úřad. E-portál by měl sloužit občanům, starostům, obcím, neziskovým organizacím nebo zapsaným spolkům tím, že si budou moct vyřizovat své agendy z pohodlí domova, aniž by museli navštívit fyzicky krajský úřad. Elektronické podání formulářů bude z části předvyplněné, takže lidem ušetří čas. Vše bude maximálně bezpečné, sníží se administrativa i možná chybovost a celkově se procesy zjednoduší. V současné době máme připraveno asi 50 formulářů, kde budeme moci vyřídit své agendy. Jako příklad bych uvedl žádosti o sportovní nebo kulturní dotace. Budeme moct žádat o přerušení studia nebo o umístění seniora v domově důchodců. A v každém okamžiku této žádosti budeme vědět, v jaké fázi je. Takovým bonusem je i platební brána s předvyplněnými údaji. E-portál by měl být v provozu od příštího roku. Další novinkou, kterou kraj v rámci digitalizace chystá, je vznik centrálního digitálního repozitáře. Díky němu získá odborná i laická veřejnost přístup k informacím krajských kulturních institucí.